Jakou radost máš? Jo. Koníka. Čau, kde ty se tady bereš? Je to už, jak to tady hraje, tak chci to otesít. Kde jsi to vzal? Bylo to na lince. Tebe to ruší, jak my to tady hrajem? A čistil jsi ty zoubky? Ukaž, tesáky. K sobě dej. K sobě. Ukaž. Dobrý. Oteseš mi to? Natoč to, Míka, jo? Podrž to a natoč ho. Kuku, kuku. Nedávej tam prostě před to. Co mám teďka smažit? Nic nemačkej, jenom to drž. A já ho chci vyfotit. Pašlo. Napij se, jo? Nevyli to. Dejte mi, ti to podržím. Postaví. Nech mu to. A si kočičku. Kokodat. Míčo, on nedělá, on si to poskládá, jo? Už to má Sofí. Ga. Be. Tak. Počkej. Ojej. Dívej, slon je tady, pojď se podívat.